Na pokračování velmi oblíbené hry Neverwinter Nights se čekalo, nebo respektive RPG hráči, RPG pozitivní hráči čekali jako na příchod spasitele. A Pavle Dobrovský, který tu se mnou sedíš, přišel ten spasitel? Já musím zcela nekriticky říct, že lepší RPG hru jsem dlouhé, skoro možná i roky nehrál. Neverwinter Nights 2, na kterou jsem se vlastně vůbec netěšil, protože jsem nevěřil tvůrcům z Obsidian Entertainment, že dokážou udělat něco, co by bylo na stejné úrovni jako jednička. Tak to přišlo z ničeho nic, spadlo to z nebe a já hraju a nemůžu se od té hry odtrhnout. Ono je tam, jsou spojené dvě takové zásadní věci, a to sice 3D prostředí, jak sami vidíte, se všemi možnými shadery, efekty, které dodávají té fantasy tématice mnohem hutnější atmosféru. No a potom herní systém, který je hodně podobný Baldur's Gate a možná vlastně se týče soubojů, tak i Icewind Dale. Není to nic divného, protože vlastně když se podíváme na seznam tvůrců na Neverwinter Nights 2, tak mnoho z nich právě spolupracovalo na těch zmíněných hrách, takže tady tohle to je naděje pro všechny, kdo po Baldur's Gate řekli, jo, už to nemá cenu, už nevycházejí dobrý RPGčka. No a co se týče, dejme tomu, toho samotného příběhu a toho scénáře, tak je to na úrovni, nebo je to jenom takové, aby tam něco bylo? Pokračuje to přesně ve šlépějích, které načrtl první díl, i když tamto načrtnutí byl vlastně pořádný otisk v zemi. Rozhovory například jsou neuvěřitelně hutné, jednotlivé postavy NPCčka se dají ovlivňovat, ta jejich morálka skutečně funguje a ku podivu, i když Neverwinter Nights jsou vlastně vážnou hrou, tak rozhovory jsou docela jako humorné, že člověk si jenom nečte nějakou spanilou elfštinu, kde by mu vykládali o tom, že v lese straší ork a že on ho musí jít zabít, ale že prostě tam řeší takový ty běžný lidský problémy, jakože trpaslík by se chtěl stát mnichem, ale je na to moc malej a tak. A takových rozhovorů je tam opravdu hodně a já musím říct, že fantasy žánr pro mě představuje něco velmi zkostnatělého. Něco, co už se nevyvíjí, co prostě někam došlo, tam to zůstalo a tam to degeneruje. A že se to bere hrozně vážně. No ale z ničeho nic, prostě v Neverwinter Nights nacházíme humor. A humor je prostě to nejkrásnější, co se může do hry dát. Zatímco takhle tady povídám, tak vy vidíte, jak se vlastně Neverwinter Nights ovládají. Všichni, kdo o hru mají zájem a předtím již hráli jedničku nebo nějaké jiné podobné RPGčka, tak jako poznají inventář, že ano, a tak dále. Hodně pomohl i zlepšený systém pravidel z Dungeons and Dragons. Vlastně na tom je to celé postaveno. A ten systém společně s příběhem vydrží, alespoň podle lidí, co to hráli, až to dohráli, něco kolem 50 hodin, což rozhodně na dnešní dobu není málo. A vlastně bude tam ale platit takové to, že Neverwinter Nights, ten první díl, žil dál díky různým modulům a novým přídavkům a tak, co si vytvářeli ty příběhy sami hráči. Samozřejmě. Po nedávném oznámení společnosti Atari, že vlastně moduly pro jedničku přestávají vycházet, což byla velká rána, tak všichni s takovým napětím vzlíželi ke dvojce, jestli umožní stejný editovatelný obsah a můžu zcela svědomitě a bez nějakých výčitek říct, že se to povedlo. Editor je parádní, funguje, dá se postavit prakticky cokoliv, nahrajete to na server, lidi to hrajou, skvělý. Neverwinter Nights je prostě úkaz jediný svého druhu a ta dvojka je perfektní. Já se ještě přisadím, Pavle, já jsem se ti díval přes rameno, respektive jsem ti poslouchal přes rameno a hudbu, kterou dělal Jeremy Soule, tak mě příjemně překvapilo, jak ty si říkal o té fantasy, že je zkostnatělá, tak mě přišlo, že Soule je zkostnatělý, že on odvede svoji práci a je to takové, ale už jako stejné a tady je ta hudba prostě nádherná, ten soundtrack chci mít, je to krása, budu ho poslouchat, i když třeba tu hru už budu mít 100x dohranou, tak si ho v noci pustím před spaním a budu v jiné říši. Po probuzení taky a prostě kdykoliv. Že? No já ho nechám běžet a ráno mě probudí prostě nějaký pitevní motiv. No to možná vypadá, že jsme zaplaceni společností Atari, aby jsme tomu dělali promo, ale není to pravda, ta hra je skutečně dobrá. Jak se sami dozvíte v recenzi od Honzy Horčíka, který tomu také neuvěřitelně propadl, to je vlastně hra, která když projde kolem vás, tak vyjdete za ní. Není to takové, jako že byste si ji museli vzít, ale že ji následujete slepě. Pavle, to jsi řekl krásně. Díky, Lukáši, díky.